Nazdar. 3D tiskaři, vlastně kdokoliv, tohle je takové videjko, které není vůbec o 3D tisku, ale náravně jsem se zasmál, tak jsem si říkal, proč bych se s váma taky nepodělil. Jeden můj kamarád, takový nevinný důchodce, kterého každý prostě napálí, hele, zrovna píše, tak mi poslal odkaz mailem, bomba, dívej se tady prostě, on ví, že teď o něm mluvím, tak mi teď píše přes WhatsApp, tak mi poslal odkaz, hele, super, kup tyho normálně motor na motorku, bomba, jo, za pár kaček, jo, a poslal mi odkaz tady na nějaký obchod, Glanding CD Life, který jsem v životě neslyšel, je to takový pseudo AliExpress, a tam je odkaz na tenhle nádherný model vidlicového dvouválce, jo, na nějakou motorku. To je funkční model, jo, benzín, tam se nalije benzín, jsou tam i skřivé svíčky, to prostě se nahodí, jo, ale to jede, má to plyn. Je to spíš tak na stůl, že to někomu ukážete, tam vevnitř ta převodovka je taková jako jednoduchá. No, protože tenhle model jsem si našel video, jak to tam prostě jede, jo, jak to jede, jak to pěkně kašle na volnoběh, jo, jak to prostě funguje krásně, jak to jede. Je to funkční model na benzín, funkční model spalovacího motoru vo válce vidlicového na benzín. Ale ten model stojí tak 18 až 20 tisíc korun. A tady je echt kup za 1250 korun. Z 2,5 tisíce to slevnili na 1250. Model retro 4,2 kubíku, minimotor, sada spalovacího motoru V-twin OHV. Jo, tady je video, jo, jak to běží. Jo, pecka, jo, vlastně. To je super, jo. Miniaturní model motoru založený na motocyklovém motoru V-twin Knucklehead ze 70. let. Bla, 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 retro, autentické detaily motoru, včetně nového karburátoru, škrtící klapka, každá část motoru byla pečlivě, poslouchejte, to bude důležité pro další obsah videa, jo? Každá část motoru byla pečlivě navržena, vyrobena z mosazy a nerezové ocely, přičemž spolupracuje s dřevěnou základnou, je to prostě úplně nejlepší. Motor je vybaven startovacím a zapalovacím zařízením a je připraven k použití a přátelský pro začínající nadšence do modelu. Během jízdy budete blablabla. Zkrátka, je to úplně prostě super motor pro modeláře, pro nadšence do techniky, což my většinou jsme, že? Nádhera. Prostě nádhera. Ale ta cena, jo, těch 1250 Kč je samozřejmě náravně podezřelá. Jo, tak já říkám, hele, ty Jardo, to je nějaká flikna, jako, možná ne, já pak si říkám, kurňa, co když ne, jako, víte, jak to je v dnešní době, někde někdo možná něco dostal, nebo já nevím, někdo, ale na největší pravděpodobnosti je to flikna, ale pak mě zajímalo, co kdybych si to prostě tak jako z legrace objednal, co by mi přišlo, jako, cihla, nebo třeba ten motor jako rozbitý, nefunkční nějaký, jo, nebo to možná za těch 1200 jako stojí, jo. Takže s vědomím toho, že to nemusí být funkční ten motor, že to nemusí vypadat úplně stejně, ale tady zase je tak detailní popis, jo, je to jednoznačné. Já jsem totiž ještě se nikdy nenechal napálit, jako, mně se fakt ještě nestalo, že by mě někdo na e-shopu při nějakém internetovém nákupu, že by mě někdo natáhnul. Je něco podezřelého, jdu od toho, jo. A tohle samozřejmě podezřelé je, jo. Já říkám, kurňa, těch 1250 korun, to asi za to stojí, abych prostě se byl zvědavý. Takže jsem si říkal, ona to nejspíš ani nepřijde. Jestli budou chtít číslo karty a takové nějaké věci, kašlu na to. Ale ne, ne, platba dobírkou, PPL, jo, říkám, tak zkusím, hele, uvidím, jako, prodrbal jsem mnohem víc peněz za větší bekárny, jo. Zajímalo mě, co prostě přijde. Takže jsem to objednal, pak jsem na to zapomněl, jo. A dneska PPL, podebral jsem, mám pro vás dobírku za 1250. Já jsem na to úplně zapomněl, jsem říkal, to bude asi něco
Vůbec nevím co, že občas objednávám různé věci, zapomenu na to, když to přijde za dlouho. Jsem to zaplatil a teď jak jsem to začal rozbalovat, jsem to rozříznul, tak jsem si vzpomněl, říkám, hele, to bude ten motor. To bude ten motor, protože 1250, jo, tolik jsem platil, to bude vončo. Takže jsem, než jsem to rozbalil, tak jsem řekl, kurde, já z toho udělám video. Protože už podle hmotnosti té krabice jsem cítil, že tam nebude kilový nebo kolik to má motor, jo, tam bude něco jiného. Si říkám, no tak, když už mi někdo takhle odrbal, tak z toho aspoň udělám videjko, jo, ať se mi můžete zasmát, jaký jsem osel, jo, ale osel jsem jenom do té míry, že jsem si řekl, tak co tam bude, jo, a víte co, nelituju toho, protože tam ten motor opravdu byl a tady mám teď, ne úplně tak, jak je na těch fotkách, ale skoro, jo, pár nepodstatných detailech se to liší, ale no uvidíte, já jsem si totiž to rozbalování natočil a tady je výsledek. Zaplatil jsem dobírku 1250 korun, tak jsem vážně zvědavý, jestli tam bude kostka polystyrenu, nebo co to bude, protože tak ukažte. Model spalovacího motoru za 1250 korun. Ježíši Kriste, to je for. Sorry. No, takže tak, jako za ten smích a za tu srandu, co když jsem to poslal svým přátelům a tak, tak to za těch 12 stovek stojí prostě. To je prostě neuvěřitelné. To prostě přijde úplně neuvěřitelné, jak někdo... To není ani drzost, jako jo, to je... Já před tím člověkem v podstatě i smykám. Kdyby poslal prostě cihlu, řeknu, ale jak to je normálka, jo. Ale ne, on jako motor poslal a v podstatě vypadá stejně. Teď si to porovnejte, dívejte se. Počkejte, kde to mám, já to tady mám někde. Teď to vypadá skoro stejně, ne? Tak se ten mrázek má, no. No ale už jsem se ptal toho dobráka, co mi tady ten motor poradil. Jsem mu neřekl, jako, co, ještě co mi přišlo. Že už mi přišel ten motor, ale že nemám čas jako se věnovat tomu to prohlídnout, jo, případně vyčistit, namazat a tak, zkontrolovat a nahodit, jo, a zaběhnout, jestli by to udělal. Tak mi psal, že jasně, že to naběhne. No. Tak jsem mu pak poslal fotku tady toho motoru. A jestli to nenaběhne, tak jestli to nerozběhne, jestli to nenahodí, tak je Bčko. Takže to je jenom taková maličkost. Chtěl jsem vás taky trošku pobavit, jo, jak prostě lidská, to není vychcanost, jako odvaha, lidská odvaha se může někdy fakt projevovat úplně neskutečným jako způsobem. Prostě nemám slov. A to jsem vám jenom chtěl říct, no. Chtěl jsem vás taky trošku pobavit. Pokud vás to pobavilo, tak to splnilo svůj účel, jo. Hele, čau, mějte se, ať vám to nakupuje líp než mě, čau.